Gdje džusli gdje vidite umilo smo na silvera. Dneska da su, su uhlašim iz matrace. Idem na to. Ukončete prosím nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Opatov. A zavřeme dveře. Je to jednoduché. Ukončete prosím. Stáhnete si jenom na... Stáhnete si tam jenom. Napíšete vám, tam je metro. To nebude tam to. To je za peníze, ale vám se stáhne tohle. Tak pokud se vám tohle video líbilo, sdílejte, dejte like a uvidíme se u 18. videa.